Chytré, všesportovní, vodotěsné, outdoorové hodinky Garmin Fenix 7 Pro se solárním dobíjením, dotykovým displejem, mapovými podklady pro celý svět a výdrží až 2 týdny na jedno nabití. Uvnitř krabičky se nacházejí jak elegantní hodinky, tak dobíjecí kabel a nechybí ani podrobný manuál. V obchodě s aplikacemi si vyhledejte aplikaci Garmin Connect a stáhněte si ji. Po jejím spuštění budete vyzváni k registraci nového účtu, který slouží k bezpečnému ukládání vašich dat do cloudu. Po úspěšné registraci klikněte na tlačítko pro přidání nového zařízení. Ze seznamu vyberte hodinky Garmin Fenix 7 Solar a do políček na obrazovce opište kód z hodinek. Po spárování vás aplikace ještě provede podrobným nastavením a pak už ji můžete využívat naplno. Funkce hodinek rozdělím do 3 částí podle využití. Každodenní nošení, sportovní využití a nastavení. Nejčastěji budete Garmin Fenix 7 používat jako chytré hodinky, tedy zobrazovat čas, sebeměřící údaje a notifikace. Ciferník hodinek vám sám o sobě poskytne kromě času řadu dalších užitečných údajů, jako jsou například informace o počasí, datum a den v týdnu, počet kroků, hodnotu okysličení krve a předpokládanou výdrž baterie. Informační políčka jsou navíc volitelná a ciferníků máte k dispozici hned několik. Další pak lze stáhnout ze speciálního obchodu, o kterém ještě bude řeč. Hodinky můžete ovládat jak tlačítky po stranách, tak dotykem. Snadno tak směrem nahoru nebo dolů zobrazíte takzvané widgety, tedy stručný vizuální souhrn všech měření, které hodinky nabízejí. Každý widget lze rozkliknout a podívat se na podrobné informace. Ať už jde o klasické notifikace z mobilního telefonu, intenzitu slunečního záření, které umí prodloužit výdrž baterie až o 5 dní, předpověď počasí s výhledem na další dny, počet kroků s týdenní statistikou, srdeční tep, body battery, což je údaj, který vám ukáže, jak moc jste odpočatí a připravení na další sportování. Pulzní oximetr pro okysličení krve, což oceníte při vysokohorské túře. Počet nádechů za minutu. Spánkový widget s kvalitou spánku. Vaší momentální hladinu stresu, čím nižší hodnota, tím lepší. Hodnotu VO2 max, která ukazuje vaši kondici s odhadem času při běhu na dlouhých tratích, východ a západ slunce, barometr s možností alarmu při blížící se bouřce, výškoměr, teplotu ze senzoru hodinek, který můžete nahradit externím teploměrem Tempe, digitální kompas, kalendář a ovládání multimédií. Všechny prvky můžete libovolně ubírat a přidávat, řadit a nastavovat. Každá položka má své vlastní preference, které jsou pro všechny prvky unikátní. Garmin Fenix 7 jsou jako stvořené pro veškeré sportovní aktivity, ať už jde o rekreační sporty, tak i profesionální výkony. Do sportovního menu se dostanete pravým horním tlačítkem. Zde se vám zobrazí vámi vybrané aktivity, navigace, mapové podklady a také hodinková verze obchodu s aplikacemi pro hodinky Connect IQ. Kliknutím na tlačítko plus můžete přidat jakoukoliv další sportovní položku, kterou chcete měřit. Od klasického běhu přes jízdu na kole, plavání, lezení, snowboarding, lyžování, surfování, golf, tenis nebo jógu. Možností je tu opravdu spousta. Vybranou aktivitu následně před sportováním spustíte a necháte měřit svůj výkon. Každá pak nabízí hned několik zobrazovacích polí, které lze detailně nastavit. Hodinky samotné vám sice dokážou zobrazit všechny potřebné informace o vaší kondici, podrobnější statistiky ale hledejte v mobilní aplikaci Garmin Connect. Nejenže si zde můžete prohlédnout všechny potřebné widgety, ale hlavně se po jejich rozkliknutí dostanete k detailním informacím o svém zdraví. Kromě denního souhrnu zde máte i týdenní, 4týdenní a roční, takže můžete porovnat, jak se vám daří naplňovat vaše cíle v průběhu času.
Dlouhým stiskem levého horního tlačítka vyvoláte sadu ovládacích prvků hodinek. Zde můžete například hodinky vypnout, zapnout úsporný režim, nastavit kartu proplacení, vypnout notifikace, zapnout synchronizaci nebo vypnout Bluetooth připojení. Další prvky lze kdykoliv přidat i ubrat podle libosti. Zajímavé je, že stejné tlačítko při krátkém stisku slouží k zapnutí a vypnutí podsvícení displeje. Pokud dlouze přidržíte prostřední tlačítko, dostanete se do nastavení hodinek. Zde můžete měnit ciferníky hodinek, zobrazit historii svých aktivit, měnit widgety, spravovat oznámení, přidávat externí snímače, spravovat uložené mapy, připojení k Wi-Fi, zapnout detekci nehod, přidat nouzové kontakty nebo nastavovat celý systém, včetně jazyka. Pokud vám přece jen některé funkce budou chybět, nebo vám nabízené ciferníky nebudou vyhovovat, stáhněte si aplikaci Connect IQ. V té naleznete celou škálu rozšíření, která můžete přidat do hodinek a zvýšit tak uživatelský komfort při jejich používání. Rychlý přístup do obchodu naleznete také přímo v hodinkách po stisku pravého horního tlačítka. Nakonec ještě připomenu, že muziku a mapy dostanete do hodinek pomocí přiloženého USB kabelu a aplikace Garmin Express, která je volně dostupná na internetu. Té můžete spravovat veškerá data ve vašich Fénixech, přidávat vybrané mapy regionů, měnit nastavení stažených aplikací nebo přidávat muziku.